A na co čekat? Uvidíš. Jsem tu. Musíme pohnout celý patách. Sakra. Na. Jo, dík moc. Jdem. Ne, vy běžte, běžte. Já s váma nikam nepůjdu, já se z toho nějak dostanu. Na mě není čas, běžte. Dobře teda. Tak hodně štěstí. Jdeš. Hele, podívám se tam, jestli tam někdo je, dobře? Dobře. Myslím si, že tady bude až přetlak. Nikoho nevidím. Sakra, je tam jeden. Hele, Patrně. Zabiju ho. A rychle. Dobře. Jdu na to. Tak jo, jdu ho vystřílet. Chci mít svině! Jo, dobré, je mrtvej, ale asi to přiláká hodně lidí. Tak jo, hele. Vidíš tam ty bedny, nebo co to sakra je? Vidím, vidím. Tak půjdeme za to, dobře, ale radši běž. Raz, dva, tři. Kurva, jít tam jak nasráno! Dělej, pojď se schovat! Ši. Tak jo, hele, musíme pořádně vystřílet. Dobře, vyřídě, já si vyřídím co ničího. To si... No dobře. Tak jo, připravi dákáčko. Raz, dva, tři. Chci mi nevysvědět všichni! Ty vole. Čekat, přeběhnu. Přebiju, tak. Čekat, je tam ještě někdo? Vypadá to tady celkem mrtvě. Tady taky. Tak jo. Jdu ven. A kurva. Chcípni ty zmrde. Díky moc, Jeffrey. Jasná pohoda. Vypadalo to, že už chce střílet. Počkej, jdu za tebou. Hele, jsme asi venku. Dost možná. No ale... Kde je Peter? Kurva! Já, to prdele moje noha. Peter, pojď sem. O můj bože, jsem tak rád, že tě vidím, Jakeové. A kdo seš ty? Jeffrey. Jo, rád tě poznávám, já jsem Peter. Vidím, že máš AKčko. Ty máš taky, Jakeové? No, samozřejmě. To je dobře. Takže, jak jsem slyšel tu střelbu, tak to jste byli vy. Hele, pojďte za mnou, v té věznici jsem našel něco neskutečného. Jinak kdyby něco vyběhnul jsem tamhle, prostě z té mojí věznice, protože tam byla taková stěna. Bacha, tady je díra do nějaký skurvený smradlavý kanalizace. Ty vole, jo no. Kurva, ty jsou úplně nasračky. Pojďte za mnou. Jsou no, ty vole. Tady jsem to našel. Musíme to liští trošku. Prdele. Tak jo, koukněte na to. Vidíte to balení všech těch C4-ek? Kdybychom odbouchli tu budovu, kde vládne ten vládce klikařů, tak je o klikaře postaráno. Wow, to je dost dobrý. To teda jo. A souhlasíte s mým plánem, že bychom odmrdali celou tu budovu? No samozřejmě. Musíme to udělat. Přesně tak. No, Jeffrey, ty mi o sobě pak musíš taky něco říct. Tak jo, trošku se vyzborite, vezměte si, co chcete a pak půjdeme, vyrazíme. Taky se připravte, bude tak to první. Tak dobrý, já jsem vybaven, co vy, hoši? Samozřejmě. Taky. Hele, dobře. Každý vezme jednu tu, nevím co to je, krabice. V tom určitě budou nějaké malé C4-ky. Takže jo, každý vezme jednu krabici. A to si myslím, že na odpálení celé té věže by to stačilo. No to sypejš, hlavně když ty C4 dáme někam dolů a ještě nahoru, aby to tam pořádně pochcípalo všechno. Tak já beru tuhle. Dobře. Bacha, Jeffrey. Vezmu si tu. Tak, dobrý. Mami, je to docela těžký, ale tak... To se dá, dobrý. Můžeme teda jít. Můžeme. Oh, můj bože. To je takový jatka skurvený. Jo no. Víš co, zabíjačka. Tak jo. Víte vůbec, jak se odpaluje zasraná budova? Jasné. Jo, docela jo, četl jsem o tom nějakou knížku. Tak dobře, hele, Jeffrey. Všude, tady na spodním patře, naskládej ty C4, hlavně to zapoj. A...
My jdeme někam do prostřed celé budovy, tam to nainstalujeme a sejdeme se na střeše, dobře? Dobře. Tak jo, hodně štěstí. A kdyby něco, zařvi, ale fakt hodně. Jasné, jasné. Tak měj se. Jasné. Tak jdem na to. Tak jo, hele, kam půjdem? Třeba sem, tady to vypadá dobře, tak jo, sem. Tak jedna sem. Další sem, tak dobré. Tak dobrý, já jsem taky hotovej. No, kam teď? Třeba někde tady. Na druhé straně. Hele, tak ty to dej tam někam do rohu, nebo no, někam tam do rohu. Já to položím sem. Dobře. Tak. Hej, ty tam, stůj nebo ho zabiju. Jo, dobře. Jo, tak jo. Hele, je docela trapná, jakože chvíle, víš co, taková ta trapná chvíle ticha, víš co. Dovol mi, abych jako to trošku napravil tady tu chvíli, protože je to fakt trapný, že tady na sebe čumíme jak kreténi, víš co. A tohle město je dobrý, ne? Zmrde, chcípni. Jacobe, halo. Halo, Jacobe. Kurva, zvu ti úplně duch jak kokot. Kurva, klikaři, musím zmizet. Budeš v pohodě, Jacobe. Neboj se, postarám se o to. No vidíte, já jsem říkal, že se vrátěj. Nedávno nám utek jeden soldier, tak co si udělat dalšího jako náhradu? Vemte ho. No, konečně jsme tady, měli jsme to udělat blíž. Nastavte ho na stroj. Kurva, co to je? A fakt to bolí, prosím, zastavte to! No počkej, taková ruka se ti musí dostavit, chceš být přece lepší experiment než tvůj kamarád Edward. Já? Co? Ty zmrde! Ty taky! Tyhle, rychle, zastavíme to nějak, musíme to zastavit, dělej. Počkat, nezastavujte to! Proč? Jinak umřu, nesmíte to zastavit. Ale když bude tě to bolet, ale tak dobře, nechci, abys chcívnul. Ty vole, to si děláš, prdel. Co je? Máš železnou ruku a vypadáš nejvíc drsně. Na pána. No, už to asi tak bude, no. Přesně tak. Hele, koukni jak chcípli, svině. Počkat, dyť, ten velitel není mrtvej! Ne, Jacobe! Nazdar, nějaká poslední přání? Chyť mě, jestli to dokážeš. Ty zmrde, pojď sem! Tak jo, mám tě ty svině, pojď sem! Kurva, co to bylo? Jacobe, jsem rád, že žiješ. Jseš magor, kurva. Přesně tak. Hej, Jacobe, ten vůdce klikařů ti asi zdrhnul, co? Ne, nezdrhnul, doslova zmizel. Co? Nebojte se, to vám potom vysvětlím, ale vím jediné. Válka právě začala.